你要你讀段嘢都未發現。Tady je čau, my tě vítáme u tohoto videa. Ještě před začátkem videa bychom vás chtěli upozornit, abyste nic takového doma neskoušeli. A dneska to bude takové nové videa speciální. Speciální videjko, ano? Proč to bude speciální videjko, Andro? Protože to nebude video, které natáčím normálně. A bude to smoothie challenge. Spočívá to vlastně v tom, že jeden bude mít zavázané oči, druhý vybere nějakých 10 surovin a ten se zavázanými očima si potom vybere 5 z nich, nějak jako poslepu, že řekne čísla a z těchto potom ten mixuje a potom na konci, až si předáme pitíčka, tak musí ten druhý uhodnout, co v tom bylo. Tak možná by se to dalo brát jako speciál za 40 odběratelů. Za co? Za 40 odběratelů, tam určitě naskočí do staroby. Yes. To máme 39. Takže jdeme na to. Bohužel. OK, takže já už jsem si našel z takových 8 surovin. Jogurt? Já si nic nevidíte, protože to je proti slunku. Komůrně. No, takže. Líko. Máslo. Réče. Paprika. Sýr. Jabko. Hrozno. Okurka. Je to zajímavější. Čokoláda. A jako musím dělat akorát jiný dusíl. Takže musím zároveň počítat s tím, jak ona bude přemýšlet číslově. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže jedni jsme peče. Dvojku nám jeho. Trojku nám čokoládu. Kopně počíme. Sýr, gouda. Jako pětku dáme maso. Česku dáme sýr se šunkou. Dvojku nám peče. Jogurt. Jogurt sýru. Maslo, mléko, jablko, hrozny, okurka, jedna věcí, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže, a teď nechám. Asi si vás vezmu. Nelám půjdu teďka říkat 5 náhodných čísel, které prostě napadnou. Takže povědi. 7. 4. 1. 10. 3. OK. Dobrý. My jdeme mixovat. Otevřeme si mýko. Začneme si čokoládou. Je to hořká, nebudu jí tam to hrávat moc, nevím, jestli jí má ráda nebo ne. Ho, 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 ještě se na linko
mě zabijí za to, ale o tom to je. Pořádně utáhnout. Neteče to, je to dobrý. OK, teď jsem na řadě já, mám tady papír, tušku a jdu vybírat s váma nějaké surovinky, takže jdeme tady něco málo vybrat. Co mě určitě napadlo, že mu tam prostě jednu vajíčko, takže určitě vezmu vajíčko. Měli pálivou papičku, to by byla výhra. Takže to si nám vedle vajíčka. Máslo. Já mám misku se zeleninou, kde je paprika plus okurek, tak já nevím, jestli to mám brát jako jedno. Že to je vlastně v jedné misce, takže bych tam nasypala třeba jedna, dvě bych z toho dala, takže napíšu si, že zelená miska. Máme tu nějaký, nějaký sáček s nějakýma rajčátkama, takže to vezmeme tak. Ketchup, zepít hostici. Aha, to jsem to našla. Cibule. Sol, karamel, takže okay, my tady máme teda vybrané suroviny, můžete vidět. A jdeme za Ondrou. Pět. Tam jsem taky vidět. No. Devět. Dva. Deset. Ještě jedno máš, že? Poradit s Kubou jedničku. Jedničku? Dobrá. Tak se zase měj. Teda do toho. Takže, abych tam tu cibuli nemyslela nakrájet nebo nastrouhat. No. Nalijeme tam prvně tu kolu. Bude také nejjednodušší. Bych chtěla, abyste to viděli. Nalijeme tam trochu té koly. Ale oni to teda zajímavě, no. Nem, to bude asi stačit, ne? Budu jít dělat moc. My jsme tady. Kde jsi miska? My jsme tady, já musím, bohužel tady ještě být. Tak Londra, tady máš své pítě, ono vypadá hodně dobře, já bych si ji klidně dala. Je se na to moje, to vypadá jak zmyslená, taková ta kuličková. A to fakt, to jsou prostě jenom bublinky. No to,
nemusí, že? Smrdí tam. No to je Já se snažím zjistit, co tam je. Nehledej to podle. Rajče? Já ti to řeknu až potom jako, pít, dělej. Já mám problém celkově s novýma věcma. Já jsem to třeba neskoušela ještě. Do jaký ne. Másno? Dělej, pí. Jde svůj 15 lajků. Pořádně napiješ. Jo, to byl lok. Dám paprika. Paprika, rajče, mlíko. Takže končíš. Víc toho asi nedám. Už končíš, jo? Nic se napadá, teď čo. Okay. A je to na body, jo? A takže na kdo uhodne víc, tak vyhrá. Ať mám klidně vlema. Tak, no, tak hady. No, tak tam paprika je? Tam je určitě. To bude něco tvrdého. Ne. Tam není paprika? Ne. Co bylo to tvrdého? Rajče? Jo. Rajče tam je určitě. A dával si sherry nebo ty? Nebo si sherry. Taky jsem ti nedával sherry. Cože? pak tam je určitě mlíko, nečekaně. No, on to asi dobře počítá. Co to ještě může být, ty vole? Já jsem tam toho nedával nějak extra těch surovin, co jsem říkal. Hrozí jednu. Jenom jednu, jo. Rajče. To bude nějaké jabko tam je? Není tam jabko. Banán nemáme. Je to banán. Vzdáváš se? Hej, já fakt nemám tušení. Vzdáváš se? Mě to chutná jako mož, mě to smrdí jako mož s jídelným. Vzdáváš se? Asi jo. Vajíčko, kola, rajčátka, cibule, solko, karamel. Ta karamel vás smrte ve dveřích. Budu vyfotit tohle ten seznam. Se pobliju jenom z toho. Já si ti nebudu smrdit, já to plně chápu. Jo, odopisovala. To mi něco čokoládového, ne? Já to nechci ani pít podle toho, jak to smrdí. Je to na tobě, já jsem to taky moc nepěl. Ale... Já jsem taky fotil kytku na bíl. Já něco. Nedělej to klidně, je to nevadí. Fakt, mě jsou ty body nějak úplně uprdelné. Jde o to, že jsme to prostě zkusili, něco jsme vytvořili. Uj, co v tom... Neřeš to už, jako nepí, napí se vody, tady máš vodu studenou aspoň. Vodu, dík, já jsem dělal tu kopulu. Jako potom radši čokoláda. No. To jsem dělal nějaký, ty vole, petržel nebo něco. Víc nedáš? Asi ne, to je hnus. Takže rajče čokoláda si uvodla. Uh-huh. Pak tam byla gouda. Co to je? To je sýr. Fuj. Pak tam byla okurka a mlíko. Tak mlíko to se nepočítá jako surovina, to jsme tam měli odmah. No, mě tady nic nenapadlo, protože jsem to měl dva, jsem ti tam dal rovnou dva druhý sýr. Jebole. My vám děkujeme za sledování. Dejte na toto video aspoň 15 lajků. Fítle. A pokud tady dáte, tak natočíme pokračování s někým, kdy my budeme dělat ne. My budeme dělat pití někomu a oni nám jako týmu. Ne, radši ne. Fakt ne. Radši. Za 15 let. Za 20 let půjdu toto. 15. 20. Něco mezi 15 a 20, jo? Dejte ten like, dejte odběr, můžete na náš Instagram. Discord v popisku. Banner, karta, informace, mějte se krásně. Čau. Čau. Čau.